Takže zdarec lidi, vítejte u mého videa a tentokrát bych se vás chtěl zeptat, co byste chtěli, abych tak natáčel. Je mi to úplně jedno, ale ať to není nějaká blbost, jinak to natáčet nebudu, promiňte, ale fakt. Třeba mě to je jedno, Combat Arms, MXETV, já nevím, Tekken, Minecraft 1.6.2, normální Minecraft, čarovný Minecraft, nějaký Minecraft s modama, já nevím, Virtual Tennis, já nevím, GTA, já nevím, prostě já tady mám přes 20 her, to úplně jedno a klidně si stáhnu, vidíte, a úplně jedno, fakt. Takže to by asi bylo v tomto díle všechno a tak pište, komentujte a tak. A no tak to by bylo asi všechno. A takže ahoj. A komenty